Pojďme na zápas, na který se těšíme, pojďme na zápas a přiznejme si to, spousta z nás je tady dneska večer hlavně pro tento souboj, který nás čeká. Pozveme si tedy oba dva protagonisty, oba dva borce do ringu. Dámy a pánové, přivítejte bouřlivým potleskem trojnásobného mistra světa Muay Thai Ondra Spejbl Hutý! Devítinásobný šampion Německa a trojnásobný světový šampion z Bangkoku. Dámy a pánové, Martin Jan! Martin Jan! Tento zápas je vypsán ve váhové kategorii minus 95 kg. Boxujeme podle pravidel K1 na 3x3 minuty. Začátek zápasu mezi Ondřejem Spejblem a Martinem Janem. Váhová kategorie do 95 kg boxujeme podle pravidel K1 na 3x3 minuty. Krom jiného, vítěz tohoto utkání vyhraje lahev Jamesonu, 12letého Jamesonu společnosti Jan Becher, Bernard Ricard. První kolo.
večer známo jméno vítěze tohoto utkání, vítěze předposledního zápasu gala večera souboj titánů Explozi, borci do středu, Fighters in the middle. Vítězem tohoto zápasu se stává KO první kole Ondra Spejbl Hutý! Samozřejmě, že potlesk patří pro poraženého soupeře Ondry Spejbla Hutíka, reprezentanta z Německa Martin Jan! Tak samozřejmě fotka, nebo respektive chvilka pro fotku. A dámy a pánové, další skvělý okamžik, neboť v ringu se objevuje šestinásobný mistr světa Muay Thai, také v asociaci VFCA, Jirka Žák! Jirka Žák a Ondra Spejbl Hutý v jednom ringu, společné fotografie a společné obětí. Dámy a pánové, to jsou okamžiky, které se nevidí každý den. Já ti, Ondřej, mikrofon dám, já jsem taky připravený na to, že Ondřej, když vyhraje, takový k tobě. Předávám slovo vítězovi. Ondra Spejbl Hutý. Dobrý, tak já bych chtěl tady všechny pozdravit, děkuji, že jste přišli. Já mám dneska 80. zápas, svýmu trenérovi jsem slíbil, Karlovi Hedenovi, že jsem se s ním sadil o večeři, že vyhraju KO tentokrát, tak jsem rád, že se mi to povedlo. Ještě bych chtěl poděkovat všem trenérům, tady svým týmovým kolegům a já doufám, že si dnešní večer užíváte a počkejte se ještě na poslední zápas, jo? Čau! A bylo to